Zdravím, já jsem František a vítejte u nového videa. Dneska se půjdem podívat na jedno fakt utajené místo. Je tady jedna jeskyně, kde ještě stále nebyl žádný člověk. Je tam ukrytá zlatá soška. Aby jsme se tam dostali, musím zdolat hodně, ale zatraceně hodně překážek. Jedna z těch překážek je tady. Vidíte tu vodu? Musím to nějak přelézt. Potom se musím dostat přes ten obrovský rybník. Mám u sebe lano. Budu muset slanit ze skály. Taky mám u sebe mačetu. Budu se prosekávat křovím. Taky tu mám lopatu a sekeru. A hodně jídla a vody v batohu. Kdybych tam zůstal díl. Když lezete v takovýhle vodě, buďte zatraceně opatrní. Ty kameny budou hrozně klouzat. Možná si trochu namočíme robot, ale to nevadí. Poprvý v životě jsem zaváhal. Nevzal jsem si gumovky, sakra. Už mám mokro v botách, kamarádi. Buďte u toho s náma. Šup na druhou stranu! Dáme si cestu. Pokusíme se tam prosekat mačetou a máme tady kopřivy. Já potřebuji se tam pořádně prosekat. Je to tady hrozně hustě zarostlý. Tak jo, kamarádi, i v přírodě se můžete najíst. Třeba tady u toho rybníka. Rostou parádní třešinky. Jenom nejeste pecky, sakra. To byste měli pěkný pecky. Podívejte se na ty stopy. To je od divokých prasat. I v Česku může být pěkná divočina. Divoký prase potkat tváří v tvář není žádná prdel, sakra. Proto buďme na pozoru. Ale my máme na pozoru mačetu, sakra. První úkol je za mnou. Prosekal jsem se houštníma těma kopřivama. Teď se pokusím jakýmkoliv způsobem přeplavat na druhou stranu toho jezera. Tak jo, kamarádi, koukejte se na ten vole. Paráda, nějaký rybář nám tady nechal. Skvělej vol. Dokonce i se zábradlím. Vypadá dost strouchnivěle. V každém případě já teď půjdu na něj. Koukám, že tady máme i odražedlo. Tak jo, kamarádi, vidíme se na druhé straně. Tahle výprava bude nehorázně dobrodružná. Tak jo, a jsem na pevnině. Pokračujeme, jdeme dál, pojďte. Právě jsme narazili na tenhle ten plevel. Musím říct, že to je zasranej bolševník. Tahle roztomilá kytička je zatraceně jedovatá, proto na ní buďte opatrný. Preventivně ji odseknu a četovanu dál. Sluníčko nám pomalu, ale jistě zapadá. V každém případě, já jdu teď najít tu jeskyni. Budu se muset slanit, najít zlatou sošku a pak utéct. Jdeme na to. Stoupáme do kopce. Pravděpodobně se blížíme k té jeskyni. Budeme se neustále koukat kolem sebe. Celý les je hustě zarostlý. Těmahle ostrožinama. I mačeta má problém se s tím porovat. Proto půjdeme po pěšině. Zdálo se mi, že slyším medvěda. Je to naprostá lejška. Je to naprosto šílená výzva. Jdu do toho, sakra. Ujistím se, že jsem pevně uvázal pro vás.
Pre istotu som ho uvázal za dva stromy. Mnohem obtížnejš by sa tady lezlo bez lana, sakra. Strašne mne pálí ľúčem, že som si nevzal rukavice, sakra. V každým prípade, i když mi buší srdce, som úplne spocenej. Dokázal som to. Slanil som túhle zeď. Teď jdu do tý jeskyně. Tak jo, tady končí sranda. Byl tady zával. Vidíte? Všechny ty šuty spadly ze zhora. Kdyby to spadlo teď na nás, tak nás to rozmačká jako červy, sakra. Byla by z nás paštíka. Proto nikdy neriskujte a nalezte sem, dámy a pánové. V každém případě já si teď vyndám světlo, utřu si trochu pot, napiju se a jdu do akce. Protože tam vzadu je zlatá soška a ještě nikdo se pro ní neodvážil jít. Tady cesta dál nevede. Je to zasypaný. Pojďte, jdeme rychle do prdele, než se to probotí. Čum, ty šuty napadaný. Každou chvilku se to může zřítit. Pojďte rychle pryč, dělejte. Tak jo, kamarádi, právě jsem byl na konci téhle jeskyně. Bojtí se to tady, šutry padají ze stropu. Díky bohu, teď žádný nespad. V každém případě vás to tu může zavalit každou chvilku. Zlatou sošku jsem tady bohužel nenašel, ale naše putování nekončí. Já jdu rozhodně do další jeskyně a tu sošku vám najdu, sakra. Slyšíš ty netopí? Slyšíš tam pískaj? Pojďte, jdeme do prdele, co dělej. Slyšíš to zas? Je tady hrozný sraz. V každém případě právě se nacházíme u té pravý jeskyně. Atmosféra nám hustne. Téhle jeskyni vedou dva vchody. Jeden je tady, tam půjdeme my. Druhý je spíš taková větrací šachta, ale... No, uznejte sami, je to trochu strašidelný, dámy a pánové. Já bych řekl, že to je hodně strašidelný. Tak jo, dámy a pánové, právě se nacházíme u té správné jeskyně. Tady je do ní vchod. A já... Jsem Indiana Jones a jdu si pro svou zlatou sošku, sakra. Sakra. O, do prdele. Třeba se tam plížit. Se nacházím v jeskyni. A zatraceně doufám, že jsem tady sám. Pokračuje to dál. Sakra, pokračuje to dál. Je to tu zaplavený. Podívejte se. Je to tu zaplavený, sakra. Podívej se. Díváš tohle. Je tam ukrytá díra, ale my jdeme dál, pojďte. Opatrně je tu voda. Teď vím na 100%, že jsme v té správné štole. Půjdeme až na konec. Koukejte se kolem sebe, možná tu budu vidět netopíři někde. Když uvidíte netopíra, buďte zatraceně opatrní. To zvíře se vám zamotá do vlasů a můžete třeba vysát krev například. Ale my máme mačetu.
Takže jdeme. Tak jo, štola je kompletně zaplavená. Tudy se dá nedá jít, kouže to. Já si odložím a pustím se do práce. Tak kouže to jako prase. Lezu do skuliny ve skále. Myslím, že už jsem našel to místo. Jediný, co zbývá prohledat, je ta skulinka tam nahoře. Bojí se to tady, sakra. Mám to, myslím, že to vidím. Je tam. Mám pocit, že jsem tu sošku našel, sakra. Tak jo, kamarádi, riskoval jsem život, abych našel dřevěnou sošku. Jak je vzácná nebo není, jak historická, zjistím. Nicméně my utíkáme odsaď už. Teď už jenom se dostat domů. Podívejte se tu džungli, sakra. Jsme na prostý český divočině. V dnešním videu jsem vám ukázal přebrodění. Pak jsme se prosekávali houští. Taky jsme lezli do jeskyně. Našli jsme nejspíš vzácnou sošku. Ale možná je tam soška narafičená od nějakého zloděje, který přišel před náma. My v každém případě nejsme zlodějové, protože nález chceme darovat vám, divákům. Tak jo, pevíti, jsme na konci videa. Doufám, že se vám video líbilo. Tadle soška půjde jednomu z vás. Pište do komentáře, chci dřevěnou sošku, sakra. A já jednomu za vás pošlu, jako už to je u mě. Tak jo, kamarádi, sošku mám u opasku. Doufám, že tě tyhle dobrodružní videa baví, protože mě zatracenilo. Tak se vidíme zas příště. Dále.